Toto je pilotní epizoda. Snažíme se zjistit, co bude nejlépe vyhovovat jak nám, tak vám. Do nahrávání jsme také šli bez větší přípravy, takže nás omluvte, že občas odbočíme nebo meleme hovadiny. Příště snad budeme mít poznámky a podcast tak bude mít hladší průběh. Tak jak začneme? Já bych to začal úplně naprosto jednoduše, takže vítejte vám všem kokotům, co to sledujete. Dneska si probereme naprosto jednoduchou otázku, jak je těžké se dostat na vysokou školu. Marty, jak je to těžký? Dobře, tak než začneme říkat, jak je to těžký, tak já bych řekl... Tak jste to slyšeli, tak dobrý, tak naschledanou. Tak, super. Nějaký základ, takže... Tady někdo vymyslel Můj milý deníčku, je to nádherný název, takže budeme se jmenovat Můj milý deníčku. Kokot. A jak... Tady, snad je. Ne, na druhé straně. Výborně. Sakra, tady ukazuju. No tady a... kokot to vymyslel. Jak to bude probíhat, takže budeme mít nějaký hlavní téma. Aspoň teda, takže tohle je pilotní díl, takže zkoušíme, jak to bude vypadat. Pilotní téma. Hlavní téma, který bude tak na hoďku, nebo podle toho, jak nám to vydrží. Což nevím, jestli nám jak se dostat na výšku vydrží hodinu, ale dobře, zkusíme to. Tady hodinu. Takže. A pak tu máme nějaký posttémata druhý, já jsem třeba chtěl mluvit o tom, co se děje ve světě her. Co já hraju, co je novýho, co vyjde, takový sračky. Kdyby to náhodou někoho zajímalo. Kdyby to náhodou někoho zajímalo, kdo to nezajímá, tak má smůlu, protože se bude muset dívat, anebo to může vypnout, to je samozřejmě vždycky možnost. To vypněte a máte pokoj. Jo, všem v tom horším případě. Proč to děláme, tak je důležité říct. Proč to děláme, já nevím, protože se nudíme. Protože se nudím. A hlavně proto, protože, nevím, trošku inteligentního humoru, bez prostých slov, násilnosti. Takže... A alkoholu bych chtěl dát do české scény. Ano, takže Mirku, schovej flašku. Takže já si dám pana. A jestli budete mít vy nějaký posttémata, jestli ty, co vám říkal, nebo jestli chcete něco jiného, tak si to vymyslete a potom o tom začít. V půl 11, vole. Nádherně v půl 11 řečeno. můžeme začít mluvit o tom, jak se dostat na vysokou školu, protože já myslím, že to máme nádherný exempláře, protože tamhle seržant Sailor, ten si to všechno zaplatil. On je dole, že jo? Ten si to zaplatil. Zaplatil, Sailor jasně. Ale já ho mám tady nahoře, no. Ty ho máš napravo od sebe. Já mám napravo. Jo. Kokot. Zaplatil. Takže seržant Sailor co zaplatil všechno? Ne, Potom tu máme Miracle. Ne, začneme od toho cápka, co to všechno tady spíská a který si tu potřebuje rozbrečet. A ten je Marty a ten někde, ten je vlevo, dole? Dole. Tady ten kokot se nedostal zatím nikam. A hrozně to mrzí a hrozně má výčitky svědomí, že bude muset jít makat a on se lopaty bojí, tak já bych začal u něho a pak můžeme ostatní říct ten příběh. Ale já jenom bych chtěl poznamenat, víš, kdyby jsi zaplatil kurzy ze SCI, tak by ses tam určitě dostal. No, kdyby si zaplatil SCIA, kdyby si zaplatil... Tak by ses tam dostal. Kdyby si zaplatil 40 000... Ty jsi tam nebyl, jsem tam nebyl s námi, když jsme byli doukáč. Ne, on to nebyl, tam byl drahý. Ale to je docela smůla, no. Kdyby si zaplatil 40 000, tak se tam dostaneš 100%. Základní otázka pro kokota je, proč si myslí, nebo jak je těžký dostat se na vysokou školu. Takže třeba, kolik tam bylo lidí, tak nejdřív nám řekni, kam se zhlásil, Martine. Nejdřív začneme tím, že vystuduješ vysokou školu, jo. Dokončíš... To ty ještě ale zdaleka nemáš zase. Střední školu, pardon, omlouvám se. Začneme tím, že vystuduješ vysokou školu. Dobrý začátek, ne? Já myslím, že jsme začali dobře. Potom můžeme pokračovat dál. No takže začneš tím, že vystuduješ zasranou vysokou střední školu do píč. Zase. Střední školu. Dostaneš zasraný vysvědčení. Prostě šprtáš se jak mamrt, vole, 2 měsíce jak čurák, no dobře, týden, ale okej. A potom, vole, zjistíš, že musíš jít na výšku, vole, za týden prostě dáš zasraný zkoušky. No nemáš volno, no. Ale... A prostě přijdeš na první zkoušky, zjistíš, že je to asi tak 20krát těžší než ty zasraná maturita, která byla naprosto jednoduchá. Když se to tak vezme. Když se to tak vezme. Já kdybych, tady, hele, já to mám normálně tady i dokonce před sebou. Já vám můžu říct nějaký hezký otázky, co jsem tam měl, když jsem psal test z němčiny. No, my tomu nebudeme rozumět. Nebo to bylo česky.
Aha. To bylo jako zaškrtávací, jenom to zrovna tak. To bylo, myslím, něco jako historie, nebo tak něco. To musíš jako vědět historii jako Němčin, jako asi německá, rakouska, nebo já nevím. Ale jako do detailu, který ani ty Němci nevědějí, takže nebo v pohodě, víš co. Takže máš tady třeba, tam byla otázka, kdo je to Huldrych Cvigle. Že je to kurva Huldrych Cvigle. Jsem nevěděl, že Huldrych je vůbec jméno, kurva. Huldrych Cvigle. Do píči, kdo to je? Huldrych Oránek z Hulína, ty vole. No to mě poseru. Je to filozof, vole, nebo je to muzikant, nebo já fakt nevím, kdo to do píči je. Ale když se jmenuje Huldrych, tak to může být umělec. To může být to je jako slabý odvar, jo. Pak tu byla třeba otázka. S jménem Huldrych. Jestli takhle blbý jménem, to může být jenom umělec. Kokot. Pojmenujeme to tady Huldrych, ty vole. Pak je tady ještě jedna ze slabšího soudku, ale je tady, měl si vybrat autora, který psal v pozdních letech svého života. Tam 4 odpovědi. Do píči, to jsem se naučil nikdy a ty jména jsem ani neslyšel v životě. Jak jsem měl do píči takovou věc vědět? Ale to je úplně... V pozdních letech autora. Pozdní léta, tak pozdní léta může být i klidně 35, jestli umřel ve 40, že jo? No, pak tu máme teda ten silnější odvar, jo? To už je třeba, že jsi měl vybrat nějakou skupinu punk rockovou, co v Německu tam jako je, víš co? No. Jediný, já jsem taky koukal na ty odpovědi a říkám, hele, Sexy Pistols, říkám, proč ne, veď ty vole, jak jsem tam dal Sexy Pistols, já nevím, co tam patří. Takže prostě punk rockovou skupinu máš dokonce vědět, potom si dokonce měl vědět... Si Sex Pistols, ty vidí dali, ty vole. Potom si měl dokonce vědět, vole, čím byl Bauhaus v roce 1920. Co byl Bauhaus v roce 1920? Baumax. Obchodním řetězcem. V roce 1920, jo? A jako, ale do prdele, na co jsi to hlásil? Zase. Nevím, nějaká němčina, vole. Překladatelství a němčina a literatura. Němčina, ty vole. A pak tu máš ještě něco, třeba slyšel jsi v češtině někdy zájmenné příslovce? Ne, já jsem na tohle úplně levej. Slyšel jsi někdy v češtině spodstatnělý infinitiv? Ne, mě dělá problémy mateřština. Fakt v prdeli, ty vole. Spodstatnělý infinitiv, co to do píče? No, a to je teda... No, to je jeden test. Těžký se dostává na vysokou školu, když jste jako je Lempa, jako je tady Martin. No, tak já myslím, že jako... začít s tím, že se podíváte, že... Myslím, že hlavní je to se jít podívat na den otevřených dveří. I když jsem to nesnášel, tak myslím, že to je hlavní, protože... Podle toho jsem zjistil, že žurnalistika je tak na píču škola, že bych tam v životě nechtěl jít, Potom teda nechci nikoho urazit, ale nikdo se mi tam teda jako nezalíbil. Vidím, jestli to jednou půjde do eteru, ty vole, jak to bude, ty vole, v komentářích, ty vole. Klidně, to nevadí, já se tam nehlásím, ať si užijou. A ta škola je hnusná, malá, ty vole. Vůbec jsem jí nemohl najít, ty vole, ani. To prostě se hlásí, že je to galerie, nebo co? Já prostě jsem tam přišel a tam nikdy nebylo. Tam prostě napsaný galerie, vole, někde nahoře. A já tam chodil jak čurák po té ulici, prostě, kde to tady do píči je. Jak FAMu. Když jsme přišli, než jsme našli FAMu, tak jsme museli zabrouzit do 3 hospod. Aby jsme se zeptali na cestu. Ovšem, museli jsme za výměnu informací obětovat kus sebe a dát si 1 pivko. Nice. Takže to byla těžká oběť. Teď tě neslyším, Mirku. Jsem zpět. Prostor, takže to jste slyšeli Martina, který se zatím nedostal, ale dostane se, protože není úplně. Ne, teď je Lukáš, to je člověk, který si to zaplatí. Drž hubu, jo. Dali se tam úplně stejný zkoušky jako na ty vaše státní školy, stejně těžký. A jenom bych se chtěl zeptat... Počkej, ne, já jsem to nepochopil. Ty prostě najednou začneš psát do chatu, no já tady píšu ty vole 100 otázek, víš co, a já říkám to jako seš uprostřed toho testu, vytážeš s mobil a píšeš si. Ale ty jsi mi vyprávěl, jak to tam vypadá, že cápek, oni na ně, co jsi to říkal? Že oni na ně hlavně to protože... a za ním cápek prostě prohlížel. No, prostě přijdu tam sedí asi zatím 8 lidí, jo. A tam prostě na tabuli obřím nápisem prostě přes celou zeď, prosím nenahlížíte do testů. Tak já se tam posadím. A za mnou takhle přijde frajer, takhle vezme tu knížku a... Co to bylo? Takhle si ji otevře. Jo. No.
A teď já si tak jako na ní chvilku koukám a on tam jako takhle v pohodě pročítá ty otázky, že jo. Přijde tam ten rektor, jenom se na ní podívá, ne, jenom zavrtí hlavou, že jo. A úplně na straně odejde a já, OK, dobře, ty vole, tak jo. No a potom ty vole, asi já nevím, po 20 minutách, co jsem vám psal, jak to tam probíhá, tak přišel nějaký kluk asi o 15 minut pozdě, ne, a tam přišel ten rektor úplně nasraný, že úplně se na něj podíval. Hajzl mi tady chodí pozdě o 15 minut. Jo, úplně naše střední škole, že jo, no, ale jenom jsem chtěl říct, že vůbec ty zkoušky nebyly jako něco, že by to bylo jako něco jednoduchého, prostě klasicky 100 otázek, že jo. No ale chtěl jsem se zeptat, co si ženy nejčastěji kupují? Boty, kabelky, kalhoty, anebo bundu? Vysoké školy. Ne, takovou jsem tam měl otázku. Kroužkovací. A já tam byly asi 3 úplně postižený otázky a já. No tak já nevím zase, asi boty si nejčastěji kupují ženy. Takže to by mě docela zajímalo. Boty. Prostě to jsou otázky, ty vole. Takže jako nevím. Byli trestáni krutě? Nebo velmi krutě. Nebo velmi krutě trestání. Padl hrdině, nebo hrdinsky, anebo upad, ty vole. Prostě taky. Ale tak to je stejlko. A ne, to já říkám, že tam mohlo být upad. Ono tam bylo padl, hrdinsky, anebo hrdině. Jo. Já říkám, ty vole, ještě aby tam chybělo to upad, ty vole. No, tak to mi ještě řekl, Lukáši. No, jako... potom, co jsem přišel na státní školu Univerzity Karlovy, to bylo velice vtipná návštěva. Jaký fakulty, víš, protože každá fakulta je něco jiného. Tohle byly mezinárodní vztahy. Žurnalistika je takový Lukáčko, vole. Tak jsme byli s Lukášem. To byla veliká sranda. No, abych to popsal přesně. Přišli jsme tam. Tam všechno rozpadalo, nebo aspoň ty židle. Ano, bylo to tam velice vtipný. Nebylo to jenom kvůli tobě náhodou. Ne, takový ten pultík, co tam měl držet propisku a ruku, ten mi furt padal, ten byl nějaký ulomený. Pultík na ten... Kámo, to bylo mě tak před náma seděl... Když já sedím u toho testu, když píšu ten test, vole, na tom ukáčku, jak oni tam mají takový ty dřevěný stoly, že jo, dlouhý, obrovský, a máš tam jenom tu sedačku, co si položíš jako v divadle, nebo Jasně. No. A kurva, tam sedíš prostě 2 hodiny, mě tak bolej záda, tam se nedá sednout nějak. Ten stůl nemá jakoby opěry, že jo, na lokty. Takže když prostě píšeš, tak si tam vůbec nemůžeš jako normálně sednout. Pokračuj. No. A před náma seděl poněkud naštvaný pán. Já se mu ani nedivím, taky píčoviny, co jsme tam dělali. Ani ne, naštvaný pán. No a prostě my tam přijdeme a první co, tak... No. Tak první, co tam přijdeme, tak začali nám vyprávět totální nesmysly, o čem to je. A potom si pozvali... Super video. 4 studenty, že jo? No a když vám ukážeš 4 studenty, přičeš každý z nich vypadá, že to zatím úplně prochlastal tam. První co, tak vypadal jako Otto von Bismarck, čistě, ten měl tyhle vous. Ten měl obří. A Bismarck měl jenom kníra, že jo, tady ten vypadal spíš jak to je Gandalf, jo. No, nebo Marx, no, trošičku. Nebo Marx, no, jako i Marx, no, triličky měl, ale jako vůbec nic neříkal. Největší zážitek, který nám popsali, no, to bylo ze seznamováku, kde jsme se všichni ožrali. Ano, jo, a musí vás nalákat na party. Takhle? Přesně takhle. Ale to mě ještě to mělo jako delší. Každopádně, oni vás musí nalákat na to, že se tam dělají party. Jo, nebo nevím, já kdybych šel na vysokou školu, jakože mám rád party, tak ale jdu na vysokou školu protože mě to zkrátka, jako chci si něco dozvědět, chci jako pokračovat v tom studování. Řekl si tam pořádají party? No on řekl, že když budete se snažit, tak budou i party. A teď já tam úplně seděl a říkám, vážně? A jako ty to jinde nejsou? Většina lidí, co se na tu vejšku hlásili, tak jsou takový ty introvertnější zaměření lidé, jako jsem třeba já. No. A tohle by je velmi odradilo. Pamatuješ na toho chlápka, no. A co když mám ten certifikát z angličtiny? No, ale ten nemám úplně k ničemu. Takže mi k ničemu, je ti úplně v hovnu. Prostě já byl jeden kluk, který byl fakt snaživý a úplně tam furt zvedal ruku a co když mám tohle, a co když mám tohle, a on tam na něj furt, ne, to neplatí, to nám nepomůže tady. Jo, ale pak tam přišel pán ze Scí a ten jak šel, tak takhle normálně šustili mu ty kapsy s těma prachama.
A ty tam normálně, ty tam takhle naběh, takhle šustil těma rukama. Jo. A my už jsme věděli, o co jde. Já chápu, takhle že národní srovnávací zkoušky někomu vyhovujou, ale já si osobně pamatuju na dobu, kdy se dělali scia a nikdo se na ně nepřipravoval. Že to byla, no jakože to bylo opravdu jako o té přirozený inteligenci. Mladý chlač. Mladý chlač. Každopádně, takže to prostě si k tomu ten člověk sednul a nějak to spočítal a nějak to vyřešil. A vůbec se na to nepřipravoval. A teď jsou ty kurzy, kolik? 7 000? 7 000. Stejně jak je to na piču, podle mě. No každopádně ten pán nám řekl, že si to můžeš dělat, že si to můžeš zaplatit. A říkal, a když to nevíde, tak si to zaplatíte znova. No, ale já myslím, a znova. A takhle to necháte třeba 30 000. A pak se sem dostanete. Jako je to, já nechci říkat, že to je jako dobrý systém, ale jako když já jsem to psal poprvé, když už jsem to jako je psal, sice jenom tak jako ze srandy, protože jsem to nepotřeboval nikam, tak jsem zjistil, tak prostě já si myslím, že když si to jednou vyzkoušíš, tak potom podruhé už to napíšeš v pohodě. Zjistíš, vole, jaký máš problémy, že třeba já jsem napsal matiku jenom na 20, protože prostě matiku jsem naprosto neuměl. Všechno ostatní jsem měl za 60, takže kdybych dostal matiku taky na 60, tak jsem podle mě v pohodě, ale já nevím, jak tam přesně, možná navíc, já nevím. Ale prostě zjistíš si poprvé, co tam jakoby po tobě přesně chtějí, jaký tam jsou píčoviny, vole, co tam je a potom jako je to docela v pohodě vypracovat. Ale je pravda, že to je píčovina. Celá pijavice osobně si myslím, že je to pijavice na českém školství. Jo. Že prostě ti to jenom odsává ty prachy za nějaké fůčele. Český úplně v prdeli, ale... Tak celý... Tak co si... Ale byl jsi tam? Kde? Dělal jsi ty scia? No asi nedělal. Já jsem dělal úplně ten první termín, na Keplerce. To je tak nehorázně... Jako systematický, nebo jako ta organizace je prostě úplně, když to takhle nebude, tak jste v píči. Tak jste v píči, jestli se zvednete, jestli pohnete prdelí, někdy jindy než tenhle čas, nejlepší, co jsem udělal. Dostaneš propisku zdarma. Nejlepší, co jsem udělal já, že když jsem tam šel, tak jsem přišel do té místnosti a tam, že jo, všude seděli tam ty lidi, byly tam ty papíry, na těch stolech už položený. Říkám, aha, super. Tak jsem přišel a říkám, hele, to je co pěkná holka, ne, jak se tam sednu, víš co? A teď tam tak chvíli sedím, vole. A neručuju na ten papír. A to je prostě napsaný, jaký jméno, vole, jaký holky. Tu peču, říkám, aha. Ono je to asi podle men, co? Tak jsem se asi zvednul. Až jsem se sednul asi do první lavice úplně, ty vole. Úplně ukryj. Ježišimarja. To je takový deny, ty vole. Deny. No. Takže... No, každopádně, já si hlavně myslím, že jako naučit se třeba tu zebru, ten způsob na to počítání té matiky nebo takovýhle věci, tak prostě to se musíš naučit. A ty jako... Zebru? No, je to jako systém zebra, že to máš... To je rasistické. Není naopak, zebra je černá, bílá, ale co by si jiného chtěl? Zoologie. Ty ještě, ty rasisto. Ale z Afriky ještě k tomu, ne? Každopádně... Denní dávka rasismu. Denní dávka černého humoru. Ale já chci říct, kurva, už asi tady 3 minuty, že to asi chce snahu to napsat, ale pro mě je to jako, kdyby ti řekli, scia jsou na přirozenou pro přirozenou inteligenci, ale když si sama uděláte ten kurz, tak je budete umět. A přirozená inteligence já vám hovnu. Jo, jakože tě to prostě naučej. Je to jako kdyby ti někdo řekl, je to jako podle mě, je to někdo jako kdyby ti dělal testy IQ a naučil tě na ně odpovídat. Jo. Tak takhle pro mě to jako vypadá. Já jsem dělal kurz na ten český jazyk a literaturu. A co jsem uměl nakonec? Hovno. Úplně na piču. Prej, no, zopakujte si první světovou, to už tam dlouho nebylo. Co tam bylo? 1848, ty vole. Proč tam dali bitvu na Bílý hoře? Jak si vyvíjela drama, vole, v 19. století? Myslíš, takový národní obrození? Co? Ti tam dávali národní obrození? Tak jestli je to národní obrození, to já nám naprosto páru.
Já jsem tam přišel kvůli jazyku, vole, ne za straně literatuře. A já mám pocit, že se musíš na to výšku pomalu naučit víc, než jako tamto. Nebo nevím, v tomhle se mi líbilo ČSUčko. Ne, mě nevadí. Že když jsem tam na těch kurzech, tak mi prostě řekli, tak a teď tady jsou kurzy na biologii a my vám ukážeme, co by tam mělo být. A tak to s tebou probíraj a ty si říkáš, to vypadá dobře. A pak si říkáš úplně, no ale na Gimplu nás ještě učili tohle a tady ty sračky. A když jsem se na to zeptal, tak on říká, ne, ježišmarja, to jako nepotřebujete, tady stačí 3 měňavky a jako zbytek vás doučíme potom jako my, že jo. Tak to se mi líbilo, že prostě nemusíš být vševědoucí, aby se dostal na to. Ale prostě do píči spodstatnili infinitiv, to jsem v životě neslyšel v té škole. Třeba ti to někdo tady vysvětlí pak v komentářích. Jako, jak bych si vůbec něco takového našel? Proč bych si něco takového hledal vůbec, když nevím, že to existuje? To je prostě totálně debilní systém, ať mě to naučí na té vejšce teda. A nebo na tom skurveném Gimplu. Ale... Na Gimplu byla sranda. Tyjo, neříkej mi teďka, ježiš, mě už chybí střední škola, tyjo. Mě ale hrozně chybí, kámo, mě chybí to přezouvání, ta buzerace. Hledáš nový smysl života, protože teďka sedíš doma a nevíš, co dělat. No právě, a to je úplně nejhorší potom, že si vlastně říkáš, to je ten stockholmský syndrom, že miluješ svýho vraha. Ale ten já nemám. Já bych to furt podpálil. To je spíš syndrom člověka, který je ovce, ale... Chceš něco přečíst? Protože člověk prostě miluje, když... Ne, člověk má miluje, když je veden, no. No, když nemusí ale něco dělá. Mně spíš chybí to, jakoby ten sociální život. Že já třeba jsem minule musel jít fakt mezi lidi, že jsem prostě šel do obchodu. No, tak to je pravda, jako já taky... Tak to mě jako chybí, ale jinak... Já taky jako radši... Kurva, s mobilem skurveným. Já taky jako radši sedím doma. Ale potom jsem takový jako naštvaný. Ne naštvaný, ale jsem takový jako nevím co. Mám takovou jako horší náladu a když jdu mezi ty lidi, tak jakoby jakoby je jedno, stačí prostě vole s prodavačkou si povídat chvíli, nebo jenom si ji pozdravit a úplně si tě jakoby zlepší den. Ale tak to není piča, ale... jsme nebyli furt pozitivní, negativní, tak jak je těžké dostat se na vysokou školu? No. Není to těžké, protože já už tam jsem. Stačí to zaplatit, ano, to už jsme slyšeli. Stačí to zaplatit. Každopádně... Když je někdo takový čurák a dělá jako, že se 2 týdny neučí, pořád brečí na chatu a potom si zjistíš vlastně celou dobu šprtal nejvíc ze všech. A dostane jedničky samý a možná, kolik jsi dostal 2 jak 1, 2? No tak vyznamenání. To já nevím, kolik to je. To je 1, 2 nebo 2? Já už můžu jenom do hospody, kde berou s vyznamenáním, ne? Já už to jdeš sám, ale tím pádem. Každopádně je to jednoduchý. Musíte prostě mít hrozně sprdele kliku u maturity, jako jsem měl já, a pak jste úplně za vodou. Jako, když jdem zpátky k maturitě, tak maturita je naprosto jednoduchá, pokud si vyberete správnej... No prostě, když máte štěstí, tak je jednoduchý vždycky všechno, že? To řekne, správnou otázku. No. Prostě, tak jako samozřejmě, že když máš štěstí, tak je jednoduchý všechno, úplně what the fuck, no. Talking about. No, teď jsi to řekl, když si vybereš dobrou otázku, že jo, tak jako to je to štěstí, vole, si tam asi nevybereš, neřekneš si, dneska 14. Si asi neřekneš, jako. No, ale... 13, ale vážně to o ničem jiném není. Co? To o ničem jiném, než jenom o tom štěstí. Chceš jednou a nic pro to víc nemůžeš udělat. Ale jako jo, můžeš, jo. Nemůžeš. Můžeš, ale to záleží na povaze, prostě třeba ty seš povaha. Jo, kurva, nějak začal být žebra. Že bys prostě... Že zkrátka si to přečteš jednou. Já jsem ten typ, co prostě když vidím, že prostě chci zemák umět, tak se prostě naučím. A zemák si fakt berte, protože to je úplně triviální, jo. Ale prostě, jako, nevím. Podle mě myslím si, že kdybychom si vybrali tu biologii, tak jsme v prdeli, totálně. Já furt přemýšlím nad tím, jestli tu negativní postoj k té škole mě vážně naučila jako škola samotná. No jasně, kdo jiný by tě tam... Učení spíš řeknu, negativní postoj k učení. Nebo já nevím, jak to říct, ale prostě každý se rád učí. Já když zapnu Dotu, tak se prostě rád učím nový hrdiny. Když dostanu do ruky kytaru, tak se kurva rád učím. To není o tom, že bych se nerád učil. Ale jde o tom jak a co a kdy ale a protože kde tě to baví, protože tě to prostě baví, baví se to. Ale český jazyk mě taky baví, ale když dostanu starečkovou, tyjo, tak
No? urážky, tak mě to prostě nebaví. Ale protože říkám, že se neříkají jména. Jsme ten jazyk ani nedělali. Nikdy nic není objektivní. Vždycky ti záleží na tom učitelovi, jak on tě postaví ten vztah k tomu. Ano, latina mě nezajímala vůbec a Fiedlerová mě naprosto jediný normální učitel na celé škole. Fiedlerová, to si někdy potkáte, tak jí dejte hudlana za nás. To je jako to je jediný normální člověk, se kterým se tam dalo bavit. A i jsem dostal potom lepší, jak se to řekne, lepší postoj k tomu kurva, té latině prostě, protože je to, protože ten učitel je prostě v pohodě. A i když jsme se latinu často neučili, tak jsem ji uměl. Líp než češtinu. Bohužel no. A to jsme si ani nemohli maturovat. taky humor. Když si vyberete seminář dobrovolně z dějinných umění a pak z něho nemůžete ani maturovat. Počkej, myslíš výtvarku. Já jsem měl výtvarku. My jsme měli takovou možnost? No jasně, to je jakoby volitelný předmět. To je povinně volitelný. To slyšel přece. Miluju slovo povinně volitelný. To jsou 2 slova, ale to je... Ano. Tak výraz. Kdo? Ty? Já? Jo. Čím se svým loktem, podívej, jak je zábavnej. Ježiš, to je hezký. Spíš to, co má v ruce, mě zajímalo, ale... Algida. Ježišimaria, jsem se lajkcovitá. No. Já myslím, že já musím... Já ani nevím, jestli na tu výšku půjdu. Proto já jsem se momentálně na všechno dostal. A no prostě, poslední dobou mi otec narval do hlavy hrozný zmatky, takže já se fakt bojím, že tam přijdu a oni mi řeknou, no ale pane, prostě ty vole, to jste úplně v píči, protože my vás nevememe na to vaše maturitní vysvědčení, takže. Já myslím, že takhle bych měl teďka... Žižím, tohle bych chtěl teďka víc, protože... Víš, co tě čeká? Víš, co tě, Mirku, čeká? Prohlídka. Právě, že tohle mě nečeká. Nevýhoda. Mirku, tebe čeká prohlídka Dučin. No to čeká tebe, až s tebou skončím. Co mě čeká? Ne. Kdyby si šel senu na ty zkoušky, tak si tam aspoň mohl mít jednu jistotu navíc. Byla tam fakt prdel, to jsem tam jenom přišel. Normálně fakt 80%, nebo spíš no i víc, že z toho byly holky prostě. A to je prdel, jo? No. If you know what I mean. To bylo. Dobře, tak tam bylo prdelí, takhle to řeknu. Ne, tak... Nebudu. Nejlepší bylo ruština, že jo, tam jsi měl napsat jazyk, na jaký seš úrovni a kolik let ho studoval, napsal 6 let jsem studoval ruštinu a napsal jsem jedničku. No, napsal jsem tam jedničku, ne, a on za mnou přišel a říká 6 let jste studoval a jste teprve na začátečníku a říkám no já nevím, on říkal, no stejně vás hodíme do začátečníku, tady má málo kdo ruštinu a já, OK, tak jo. Já jsem řekl, dobře. Mě mrzí celkem, že jsem neměl tu ředitelku od prváku, tyjo. Kdybych ji měl, tak bych tu němčinu uměl, ale takhle ji fakt neumím. Já umím němčinu dobře. Já jsem psal, kámo, ten první test z němčiny byl hlavně měl si přeložit jak z češtiny, tak do němčiny, teda z češtiny do němčiny a z němčiny do češtiny. A plus tam bylo nějaký, nevím, co to tam bylo? Jako najít, myslím nějaký, já nevím, prostě byl tam text a něco si z toho měl najít, nebo něco takového. A já jsem prostě polovině z toho nerozuměl. A stejně jako polovina těch lidí tam, jsem ten test odevzdal asi o půl hodinu dřív. Au, někdo mě k němu volá. No. Byl do piče. Takže jako polovina lidí jsem to odevzdal o půl hodiny dřív. Takže já fakt mě mrzí, že jsem to neměl od prváku, abych potom mohl, abych to uměl a mohl si jít aspoň na tu němčinu, když mě to tak nebaví, ale jako aspoň něco jsem mohl mít. Protože ta angličtina je strašně zamrdaná, tam je strašně moc lidí, podle mě, tam se nemá moc šanci dostat. A kam jsi to šel dělat? Do Pardubic? Protože vím, že třeba... Do Pardubic. Do Pardubic? Ne, Martin, nechceme opravu, ne? Nebo... No jako příští rok asi budu muset, než se někam dostanu, protože Praha prostě nejde, ty vole, tady se nedá nic toho. Takže jako budu muset... Pojď do Brna. Ale všude chtějí scia. Ne, všude ne. Jo, všude. No tak na většině. No homo.
No, já myslím, že se měli vrátit zpátky k tomu, co jsme chtěli říct, což je, jak se tam dostat. Takže já myslím, že jsme skončili u toho, že... Odmaturujte! Ano, odmaturovat je to první, pak se jít podívat, nebo to je možná druhý spíš, nejdřív se jít podívat na ty otevřený dveří, protože to je asi před tou maturitou, bych řekl. A vážně zjistit, jestli tam člověk chce jít, nebo jestli ho to vůbec nezajímá, nebo jestli je to trochu něco jiného, než čekal. Protože sice, i když teďka jdu na český jazyk a literaturu, což se mi zdálo jaký jediný předmět, který vlastně tady existuje, i když jich je samozřejmě víc, ale to ostatně je taková pedagogika a já prostě učitele nesnáším z celého srdce. Tak tam je prostě, že když odmaturuješ, tak můžeš být korektor. Ale prostě... No. Martinusem. Je tam tolik skurvený literatury, že prostě... Já nevím, proč nemůže být jenom jazyk a jenom literatura, ty vole. To prostě k sobě nemá ani blízko, to vůbec jakoby... Jako knížky samozřejmě, přečteš si, dostaneš větší slovní zásobu. Ale to sami můžeš dostat do prdele ze slovníku, nebo já nevím. Teďka sice trochu milu z hladu, ale jako prostě... Když chceš ten český jazyk, tak to je spíš o tobě, jak chceš jakoby... že si chceš přečíst tu knížku, aby si měl větší slovní zásobu. A ne, že potřebuješ vědět, že tamhle, vole, nějaký Huldrych Zwingerle, vole, Zwingle, tamhle psal, vole, tuhle knížku, bylo mu v té době, vole, 20 let, měl přitom červený vlasy a chlastal od rána do noci. Teď je naprosto na piču. A je to jedno, jestli je to jazyk nebo literatura. Úplně na piču prostě, já fakt nechápu. Proč tam vyjet, vole, kolik mu bylo, jak umřel, ty vole. Cizí životopis? Možná mě zajímalo, když prostě někdo napíše na západní frontě klid, takové remark, ty vidíte, něco si pamatuju dokonce z maturity. Tak mě zajímalo, co ho k tomu motivovalo. Ale nepotřebuju vážně vědět celý jeho skurvený život. Jestli chci napsat knížku o svém životě, tak jo, a pak si ji přečtu. Ale do té doby mi to naprosto na piču, ty vole, úplně. K životu mi to naprosto na piču, abych věděl. Kdy on se narodil, kdy umřel, ty vole, co dělal, vole, jako ho mrdal. Úplně k hovnu. Svým způsobem pravda. No a to teda máme v otevřených dveří. A co to už máme? Dávno nemáme. To už nemáme. Pak tu máme teda jenom ty... Sundej si ty rukavice, pro boha, Barambíny. To mám na tebe. Co tu máme dál? Jo. Nic už. Jenom ses chtěl vybrečet, tak ses vybrečel. Asi ne zkoušky, ale přípravný kurzy? Myslíte, že přípravný kurzy jsou k něčemu dobrý? Jako za ČZU musím říct ano. Jsou. Jak v čem? Jako... A jak pro co? Jako, já jsem třeba jako přípravný kurzy jak co. Hlavně prosím vás, apeluju na všechny, neberte si přípravný kurzy na maturitu. A hlavně ne v tutoru. Hlavně ne v tutoru. Teď Mirek to měl. Pro boha. Jako, no, je to dobrý, ale prostě, já jsem třeba gimplák a myslím, že jsem to jako zvládal a i tak jsem tam z donucení šel a bylo to k hovnu. Jo, pokud opravdu si myslíte, že prostě jediný, co dokážete říct v angličtině, je slovo peach, a pokud nemáte ty vole prostě méně mozkových buněk ty vole než zubů, tak potom tam jděte, to jako jo. Ale jestli si myslíte, že angličtina stojí za hovno, tak to si radši jděte promluvit s kamarádem, který to třeba umí líp, jo, než abyste se tady šrotili někde, nebo ani nešrotili, abyste spali na tom tutoru, co jo. Co řekneš lidem, co nemají kamarády? Jako jsi ty? To nevím. Založte si podcast a pozvěte tam dva nějaký totální kretény. Já mám k tomu úplně úžasný. Ne, panebože, ne. Přesně. Takhle by měl chodit pořád. Ale jestli to směje, tak jsou vidět ty zuby. Každopádně, takže za mě třeba ČZU prostě kurzy jsou úplně super v tom, že vám prostě přímo, řeknou vám, jakoby, můžete si koupit i modelové otázky. Můžete si koupit, ano, výborně. Můj začátek. No můžete si, ale to jsou modelové otázky, samozřejmě, oni vám řeknou ty učebnice, ze který čerpají, takže je nezajímá nějaký jiný názor, který není v té učebnici, takže aspoň víte, co by tam tak nějak jako mělo být. A teda musím říct, že jakou agra je výhoda, že berou na ten průměr, no. Z maturitního vysvědčení. Na jednu stranu je to dobrý, na druhou stranu, protože takže když máte vyznamenání, tak je to špatný.
Co? Na druhou stranu pro ty, co to neudělali, tak je to špatný. Jako že neměli vyznamenání. Ale tak dneska má vyznamenání málo kdo. No spíš si chtěl říct každej, ne? Tak se naser. Každej kokot. To potvrzuju. Ne, takže... Ale když si to tak vezmeš, tak jakoby... vzít někoho na vyznamenání je úplná píčovina. Protože... Proč? Ty tam přece neděláš češtinu, ty tam neděláš, vole... Zaprvé to není na vyznamenání. Zaprvé to není na vyznamenání, je to na průměr třeba 2, nebo 2,5, nebo třeba i 1,25. To je úplně jedno, ale ty předměty, z kterých maturuješ, tak většinou nejsou relevantní k tomu, co tam to nejsou dělat. To nejsou. Jako já pochopím, že Fanča se dostala na matfis, protože má jedničku matiky od rána do noci, ale to, co se dostal ty, že se dostaneš na průměr kvůli tomu, že máš, vole, vyznamenání z toho, z maturity je úplná píčevina, protože většinu z toho tam ani nepoužiješ. Ani ne, jako upřímně si myslím, že člověka, který ho to zajímá a chce tam studovat, tak tam půjde. A oni prostě, když uvidí, že je to koko, tak ho vylejou, protože tady tím je ta agro docela známá, že není těžký se tam dostat, ale je těžký se tam udržet. Jako jo, když jsem kokot, který nemá kam jít, a řeknu si půjdu sem, protože tam berou na průměr, tak mě vylejou, protože prostě... V tomhle nechápu UKčko, nebo já jsem moc nikdy jinde nebyl, takže pro mě je to UKčko. Ale prostě přihlásí se tam 500 lidí, vezmou v dobrých případech 150 a z těch 150 většinu ještě vylejou v prváku. No? Proč teda nevezmou všechny a pak je nevylejou v tom prváku? Jaký je s tím do píče rozdíl? Jenom se tam nevejdou do té třídy. No se tam nevejdou. Oni prostě stejnak nepřijdou. To budou dělat na střeše ty přednášky. Ne, jako prostě oni tam kvůli tomu, že aby se neměl status studenta, nebo já fakt nevím, ty vole, jako aby se nemohl jakoby mrdat daně, nebo já fakt nevím, jako k čemu to je. Pozor, daňová soulož, to je velký zločin. Ale ne, prostě takhle to jako funguje. Jako to můžeš prostě nadávat úplně na všechno a pak najednou tyhle koukneš a zjistíš, že to je úplně pojebaný. Proč myslíš, že jsem tady, já jsem přišel nadávat. No právě, ty jsi přišel na vybrečet. No jo, prostě. Měl se to jmenovat Martinův nářek, ale jsme si řekli, že nakonec Spíš Martinova zetnářku. Zetnářku, no. Tamhle vzadu si udělej díry a dej si tam stojan a budeš mít zetnářku. Ano, a vem si jarmulku, jo. Někdo na nás zvoní. Někdo ho nějaký pedofilů? Tak jsme přišli prvního člena. Mama. Myslím, že novej přišel, ty vole. Mladší. No. Každopádně, ještě, co bych mohl říct, tak myslím, že není žádná ostuda v dnešní době vysokou školu nemít. A já bych možná byl... Nevím, jestli bych řekl zrovna dodatek v dnešní době, protože v dnešní době, ty vole, je to fakt skurvený, protože... Je lidí jak pravenců zase, ty vole. No já tak... nevím, jako ono to fakt je jako těžký říkat, když jste ještě neskusil, to jakoby... Takhle, když to řeknu jako pohádkově, nevím, jako ve světě prostě, když jako nevíš do prdele, jak to jako vlastně funguje. Já vím, jak to funguje, pěkně na hovno. No, a tam asi nějaký... taky předpokládám, ale jako... No, zalez. Zalez! Já si osobně myslím, že prostě, když budeš makat, tak budeš makat. Lidi jak sraček a dneska má každý vejšku. Ale... Pomalu je lepší si dát... Jedna věc je makat a druhá věc je dělat to, co tě baví, vole, to, co tě zajímá. No právě, no. Jako já můžu jít tamhle makat a mít ty, vole, mít prostě, nevím, 30 táců, vole. Tak to ne. Nemáš. Ano, to můžu. Co je? Já tam nevidím, co tam je. Přijat. Rozhodnutí o přijetí. Byl jsem úspěšně přijat. Jelikož jsme přijali vaší plavbu... Jelikož jste přepaloval Vltavu, byl jste přijat. Jelikož jsme přijali vaši platbu 40 000, tak vám říkáme, že vás oficiálně přijímáme. Samozřejmě z vašich přijímacích zkoušek. No, co jsme tam mluvili vlastně? Na plavbu. Ne, to předtím. To jsme říkali, ty jsi říkal, že půjdeš z maturitou vydělávat 30 000. Ale když tě to nebaví, tak prostě... Ty máš práci, kde můžeš vydělávat 30 000? Nemám, ale můžu si ji najít.
Jo, fakt. Víš to. 30 000? Můžeš jít dělat do školy. S maturitou, jenom. Jo. No. Do Na školy. základě. Vážně ti přijde divný, že řekneš s maturitou jenom. No, Asi ty učitele, co tam jsou? no, viděl. Ne, každopádně. Furt říkám každopádně, já furt to nechápu. Ale mě jde o to, že říkáš 30 000, jako 30 000 je docela dost, řekni, Ne, že bys... dobře, já nejsem... 12, buďme realisti. 9 možná. Možná Nechci jít 8. do velký, nechci jít vůbec do čísel, ale prostě můžeš dělat práci, Jste na matiku, dobré. můžeš dělat práci za peníze, řekněme to takhle. Ale nebude tě bavit, kurva, a nemůžeš to dělat prostě do konce života, vole. Proto je ta skurvená vejška, teda proto stát si vymyslel vejšku, aby si prostě mohl dělat to, co tě jako vybaví, i když většina lidí známých, vole, co vystudovali něco, tak potom dělají naprosto něco jiného. Ale musíš mít toho bakaláře, vole, nebo magistra, nebo něco. A potom se lidi vůbec nezajímají, co jsi vlastně udělal. Stačí, že to máš a můžeš tam... Stačí, že to máš? Všichni mi říkají, co můžeš jít dělat s oborem speciální chovy, já říkám úplně všechno. Úplně všechno, jako vy můžete udělat jako s titulem ze vše, že jo, prostě. Ano. To záleží jenom pak, jestli ty vole tam prostě přijdete a řeknete, ty vole, nebudeme počítat do 10 a oni řeknou, no tak to je vám ten bakalář govnu, ale... No já myslím, že já už bych měl otevřít konečně, jestli jsem vlastně prošel, jestli k té ústní zkoušce nebo ne. Ježišmarja, on to asi neodevřel. Takže já si to otevřít a řeknu nám to rovnou. Jo, tak to rovnou řekni. Jinak Lukáši, povídej nám ještě, co si myslíš o tom. No. Družbu, co si myslíš o ČZUčku, když jsi tam byl? Ať máme taky názor někoho jinýho. Miroslav Brovec mi tady poslal, ale 5 e-mailů, koko. No teď jsem ti to říkal včera, tyhle. No, Je to tam sice hezký, ale studovat bych tam nechtěl. proč ne? Tam se furt něco staví. Furt. No hezký prostředí to tam je, ale prostě nebyl by to obor, který by mě naplňoval, že jsem to tam dal jenom z hecu, že jsem tam byl s váma, neznamená, že to chci dělat, že jo? Ale už bleje, už. A ty to máš dopisem nebo e-mailem? E-mailem, ale zaplnil jsem tu stránku. Hej, kokot. Hej, co budeme dělat Lukáši, když začne brečet? Budem taky. Budu muset nějak uchláchalit. ff.čuny.cz Čuni? Čuní. Pro čuňáky. Já nevím, co to znamená to čuní? No čuňák. Česká univerzita národní inteligence? Imbecilů. Já! Mně se pořád líbí, vole, ten náramek, to vyš, vole, vysoká škola pro fyzicky slabé, ty. Si miluju. Pro uchazeče? Prostě... Já asi budu muset dělat webdesignéra, ty vole, udělat pro ně nějakou normální... No to bych chtělo pro většinu, ale stránek vysokých škol. To bych chtělo pro většinu vysokých škol. Tam něco najít, to je fakt v prdeli. To je snad schválně, vole, aby to odradilo všechny, co tam chtějí, že vás... Právě no. Oddělení přijímací řízení, to je možná ono. Možná. Ne, tady jsou otevírací hodiny, tak to nebude ono? Informace o přijímacím řízení. Najdete na webu uchazeč. Tady budeme čekat na to, až Martin odhalí svoji Já holubic. jsem se tam jednou dostal, ale už nevím jak. Jednou jsem se tam To je jako do kalhotek, taky si tam jednou dostaneš a potom už nevíš. Já myslel, že budeš mluvit o mně a že už jsem se dostal a pak zjistil, že vlastně se z toho nedostal, ale... No! Takže Lukáš je přijat na MUP, já se uvidím příští. Částka byla zaplacená. No, Ještě, tak to je jasný. Ještě, že to vím, ty vole. Když ta částka zaplacená, tak ses tam dostal, to se nebude. Částka nebyla zaplacena. Kurňa. A měl jsem na výběr buď jít na FAMu, anebo na MUP. Ježišmarja, FAMu, to byla prdel. No to bylo hrozný. Jenže je FAMu prostřed restaurace, což jsme zjistili teda. Ale navíc tam nikdo nebyl. Svůj bodový výsledek zjistíte po přihlášení do informačního systému. No, Kliknout ikonu průběh přijímacího řízení a poté příslušnou přihlášku. Ale kde?
Ale jak dlouho to máš? Jak dlouho jsi to neotevřel? Co ti to přišlo? Týden. Já to vidím, jak to tam bude a prej. Jste přijat a dejte to prosím do 2 dnů mě prostě potvrdit. A on tady týden čeká a prosral by to. To by byla ironie. Musíš udělat ústní zkoušku většiny toho, takže tam... Ale byla by to prdel. Jenom u té češtiny to není. A ještě z něčeho by tě čekalo jako takhle to vyhlášení, nebo už ne? No z češtiny ještě nevím. Protože to jsem psal včera. Jo, tak tady si dejte pauzu. Kurňa, kde to je? Cigárko, kafíčko. Svůj druhý informační... Já nevím, kde je informační systém. Ty vlastně cokoliv, co chcete, protože tady to si ještě chvíli toho. Přihlaš se. Dobrý, já si jdu dát něco k snídaní. Informační systém. To bych chtěla, no, v 11:30. To ano. Studijní informační systém SIS. ISIS, ty vole. No. Vstup do SIS. Já nevím, jestli chci vstoupit do SIS, ty vole. Hele, už jsem se někam dostal, tady už si to pamatuju. Chceš do SIS. Pozvánky, podmínky, průběh přijímacího řízení, to myslím bylo, přihlásit se. Zaevidována, zaplacena, ještě to vím. Filozofie jsem ještě neprošel, angličtina. Já nevím, co z toho jsem psal až už. První kolo. Oh yes, mám 27 bodů. To znamená, že jsem přijat k ústní zkoušce. Dobré, co? Je tam vůbec někdo? Já mu to říkal. Já jsem tady. FP, taky ticho. Tak to je super. No, a co ale prostě tohle nechápu, víš co, ale tohle mě sere strašně. Můžeš dostat 50 bodů. Zapomíná nevím, proč jsem dostal jen 27, ale dobře, aspoň jsem se tam dostal. Ale problém je kurva v tom, že 50 bodů je pro tu písemnou a 50 bodů je pro tu ústní. To znamená, že když máš kurva 27 bodů, vole, z písemný, tak je celkem úplně na piču tam chodit, protože tam přijde někdo, má 30 bodů, vole, a už je přijatý, kurva. Úplně na piču tam chodit. To je a proč? Když jako dostaneš z ústní 50 třeba. No, tomu věřím, ty vole, když jsem ještě nečetl žádnou tu knížku, co tam po mně chtěli. Ale i když dostaneš 50, tak tam přijde někdo, kdo má 28 bodů a má 50, vole, a seš v píči. Jako když jsi takhle blízko hranice, tak já fakt nevím, jestli... A hranice je 25? Jo, jestli to má vůbec cenu. Asi jo. Tohle. Vždycky to má cenu. Takže němčina... Tak když jsem udělal angličtinu 27 bodů, tak myslím, že němčinu ani se nemusím dívat, ale... Jenom pro sranu králíkům se můžeme podívat. 13 bodů, vidíme to, hezký. A tady to není, nevím proč. Takže němčina ne. Já jsem to dělal jenom za asi dobře řekněme z jednoho dobu, protože mamka chtěla, abych se ještě někam přihlásil. Maminka. Což? Teď toho lituju a zase jednou se mi to nevyplatilo to poslouchat maminku, teda jako opačně, jakože se mi nevyplatilo neposlouchat maminku, tak. Protože maminka toho ví hodně, maminka to asi už zná, takže kurva, když bych jí poslouchal, tak jsem se mohl přihlásit na něco zajímavého, nebo na něco, aspoň kam bych se dostal. A nemuseli bychom dneska vůbec to dělat, tu epizodu. No, protože by se Martin nemusel vybrečet a bylo by to, že... No, takže tak jsem co? se dostal zatím... Opravdu choď, Lukáši. Dostal se. Dostal jsem se na angličtinu, musím udělat teda ústní zkoušku. Která je ve čtvrtek, ty vole, takže mám hodně co dělat, takže bych nazdár, já to jdu začíst, ty vole. To bylo všechno k dnešní epizodě, přátelé. A ještě mám jednu angličtinu teda. A tu češtinu, kterou jsem teda nedal určitě, ale... Kámo, tam dostaneš list. Já prostě nechápu. Prostě mentalita, nebo já fakt nevím. Dostaneš dostaneš skórovací list, tak tomu říkají. A máš tam prostě, že ty zaškrtávací a pak to projede tím kompem. A máš dohromady zaškrtávacích otázek 71 nebo 72. A pak máš otevřený otázky, ve kterých normálně píšeš, to už ten skorovací list k ničemu není. Ale ty otázky 72 až 80, kdy ta 80 tam vůbec není, tak pořád v tom skorovacím listu jsou. Takže já prostě jsem se dostal k 71. otázce a říkám aha.
A teď to mám jako zaškrtnout Ačko, nebo to mám nechat prázdný, nebo jako, co si do píči mám dělat, ty vole. No jenom prostě jeden arch, no. No ale já vím, že je to jeden arch, ale jako vážně ten program... Když to asi necháš po týdnu, ty vole, odeznít. Jako vážně ten program neumí, aby si vyhodil ty vole 5 otázek na konci a on by to projel i tak. To jako tam musí být ty otázky, aby jako ten program náhodou nezečílel, ty vole. Cože nechám týden, co to mileš? No, že to necháváš týden na pokoji, tak já by tebu tak se doučit. Jak se zamyslel? Učit. Víš, co to je? Učit, slovo učit, to neznám ve svém slovníku. Gentlemans. Nejhorší, jak má toho monokla na těch brýlích, to vypadá fakt hrozně. Já nevím. Máte ještě něco, co k tomu říct? Dostali jsme se tak v té hodině, tak asi bychom to zabalili, jestli teda nevíte, co ještě k tomu. Asi jo, no. Jenom bych řekl, jak ti nám ty homouši teda řeknou. A jelikož jsme se tady potřebovali vybrečet, teda hlavně Martiny. Já jsem se nechtěl vybrečet, ale zajímalo mě, co si o tom myslíte i... Nevím, jako jak to máte vy asi. No tak uvidíme, co si o tom myslí lidi. Můj názor je neměnný. No a jinak, no protože ty si to zaplatil. Každopádně příští epizoda se bude odvíjet jen... Příští epizoda bude vypadat naprosto jinak. Ty jsi se zaplatil ty kurzy a ty jsou v jedné hodnotě celého mýho ty vole semestru. Ne semestru, celého roku akademického. Jo? Jaký kurz? Všechno. Ne, dobře, jinak. Příště to bude vypadat zkrátka jinak. Jak jinak? No bude to jinak, protože tady ten kokot bude mít, co se týče herního světa, tak to si koukejte. Proč to já vám klidně ukážu teďka ještě až? Ne, protože teďko už ne, hodina pryč. Nikdo se ti na to koukat nebude. Ty budeš učit. Nebude. Bude? Vlastně jo, lidi se nudějí, no to je jedno. Tady ten kokot, cože ten bude dělat? Já nevím, já jsem chtěl, aby udělal jako nějaký zajímavosti ze všedních zpráv, což je většinou bulvár, protože to jsou nejvtipnější zprávy. Ano, takže Lukáš bulvár a já budu mít... Hovno. Teď jsem čet politiku, teď jsem čet... Ale vážnou politiku jsem čet. Teď jsem čet, vole, vtip, kde je prostě týpek u toho, u holiče a on se ptá... Malá anekdota. Počkej, jak se jmenuje, kurva, ta baba... Jaká? Co? What the fuck, ne, baba, ta, co jí přijal ten vlak, kurva. Bartošová, no. Jsem říkal baba. Baba. Tak prostě on přijde a on prej, no, na Bartošovu a ten holič úplně. A to je jako jak? No pej, lehce před mašinkou. Já tohle Ježišmarja. Kokotina. No dobře, tak já si dojdu pro pití a můžeme pokračovat. Uděláme ty hry a jestli vás napadne něco z vašeho vlastního podtématu, tak si můžete něco zatím najít. Mně napadne nějaká choroba, asi brzo. A kdo bude vařit? No, nestihli jste to. Aj, kurně. Já třeba musím taky vařit, sice jako mám čas, ale ještě... Takže teď si poslechneme jenom tady Martinyho, protože my to nemáme naprosto připravené. Nemáte, ale můžete se zapojit. Teda spíš ty, protože protože Seržant Sailor, mi řekl, protože Seržant Sailor, vole, se zajímá tak o Minecraft a tak všechno z herního světa. Takže War Thunder, když já mám rád hry, které dávají smysl. Ano, to dává smysl totiž, ty vole. Takže já bych začal asi tím, co teďka hraju. Co se snažíš? Co teďka hraju, což je... Hra úplně hovno. Což je Witcher 3. Hrál to se mnou Mirek chvíli na streamu. A... Anglickým stream. No, pokračuj, no. To je jedno. Trochu jsi mě nasral tím, že to už zmizelo, protože to tam je jenom asi 2 týdny a ty si neudělal žádný highlight, takže je to všechno v hajzlu. Jak jsem mohl udělat highlight?
Já jsem ti říkal, jestli to budeš dělat, a jsi říkal, jo, klidně. A pak jsem ti tam přidal, jako to vůbec tam nešlo, no to je jedno. Pak jsi šel do šel. Já jsem pak šel chlastat, že jo? No právě, ale to není novinka. Takže Witcher 3 a... Tak promiň, no. Stejně to nebylo zajímavý moc. Dobře, mluv. Já myslím, že všichni asi vědí, co Witcher 3 je, ale prostě... je to kurva nejlepší RPG, co jsem kdy hrál a... Říkají to všichni, vole, jako to... Jste to slyšeli. Všichni už to určitě slyšeli, ale prostě... když si vezmeš Skyrim, když si vezmeš Fallout, tak prostě je to open world, ale prostě není to... Neřeknu ani dobrý, není to špatný RPGčko, ale prostě je to něco naprosto jinýho. Když si vezmeš Skyrim, vole, tak prostě tam běháš jak mamrt, vole, z jedné strany na druhou, tamhle za tím týpkem, tady za tím týpkem, najednou tě někdo potká, dostaneš quest náhodnej. A jakoby hlavně co mě sere, že tam není příběh prostě, tam není vůbec, prostě seš najednou nějaký kretén, vole, Dragonborn, tě takhle hodili do světa. A jakoby ty si máš vytvořit příběh a to mě strašně sere, protože mě to nějak nechytí. To ten Witcher, kurva. Witcher má tak dobrý lore, ty vole. Ten má ty knížky, vole, jsou tak detailní, vole, všechno tam je o něm řečený. A v té hře, ty vole, tam je takových postav, vole, důležitých, tam je to tak krásně vyříkaný. I Yennefer, která mě naprosto nezajímá, tak jsem o ní zjistil, i Ciri, ty vole, co mě naprosto nezajímá, protože jsem jako o ní nikdy neslyšel v těch knížkách. I když jsem jich teda moc nečet, ale jako ani v těch hrách předtím nebyla. Ale prostě mě tak jakoby zaujala, ty vole, tím svým příběhem vlastně, co prostě oni to dokážou tak... Koza tě zaujala. Cože? Koza tě zaujala. Ne. Dobře, pokračuj. Jsem viděl jenom zezadu, protože když za ní hraješ, tak vidíš jenom zezadu. Jo, ale co mě sere na Witcherovi, že jsem to hrál týden v kuse a pak jsem to přestal, že jsem se cítil jako docela špatně, že nic jiného nedělám. Ale to není to, co mě sere. To, co mě sere na tom je, že jsem hrál týden a ještě jsem neviděl ani jedný bubís. No tak to je asi chyba, ne? První, druhá hra, ty vole, bordel na každém rohu. A tady prostě nic? A to je správný, to se musí. No, to není jako Metro Last Light, kde si zašukáš v každém městě, co potkáš. Cože? To Lukáš, ne, to nepřišel. Metro Last Light? To jsem byl s tebou na Skypeu, když jsme probírali Metro Last Light. Že jsem hrál. A nejenom, že ta žíce prochází skrz tu polívku, která je jakoby pevná textura. Takže vlastně on nabírá tu polívku a jenom projde s texturou do té polívky a pak to zvedne a jakoby se to dá k držce. Což bylo hezký, ale ještě k tomu tam máš tu ženskou, která ti chce vojet, že jo, když jí zaplatíš nebo co. A přitom vlastně vůbec nepotřebuješ jí zaplatit, protože ona má takový oblečení, že to přesně jinak skrz je vidět. Taky, to jsem se trochu zamotal. Ale chápete prostě jako, že mě sere, že žádný bubís zatím. Prostě jsem lonely a mám bubís, takže... OK, tak já jsem sice hrál Metro Last Light, ale ničeho takového jsem si tam nevšiml. Jsi nevšiml ženský, co si můžeš za ní, co můžeš zaplatit, aby tě vojel? Ne. Teda vojel, ale tím jsem jenom tancuje chvíli na tom, na... Myslím, že jsem neměl náboje na to, abych jim mohl zaplatit. Ale já nevím, když jsem hrál Metro, tak mě to ze začátku nadchlo ta hra. A pak ten konec. Mě bavilo Metro, jak se to jmenuje? 2033 je to první. 33. První díl. 33. No tak to bylo úžasný, 34 neboli Last Light je jakoby strašně to samý, ale něco úplně jiného. Když to zapneš, tak to vypadá úplně stejně, ale přitom to nemá takovou atmosféru, nemá to prostě na tebe naběhne, vole, jedeš ve vlaku a nebo v tom vozíčku, nebo co to tam je, a najednou prostě na to běhají nepřátelé. A nic uděláš, je tutuf, ty vole, vůbec to nemá atmosféru, že by se zbál. Když to tam jdeš, vole, v tunelu, co děláš, 2033, a je tma jak v piči, musíš si svítit, pořád to nabíjet jak mamrt, a najednou to na to je prostě za to běhnou čuráci. 33 bylo lepší, no. A tady prostě jsou nějaký opičky, kdy ty zacinkáš, vole, na nějaký zvonek,
nevím, který debil to vymyslel, teda, že tam dá zvonek, když tam jsou opičky, který ty vole to uslyší a přiběhnou tě zabít. To bylo a musíš tam ty vole 20 minut se bránit proti opičkám, než přijde nějaký mamrt a odveze tě na lodi pryč. Jo. A dělal jsem to asi 100krát, protože jsem to hrál na těžkou difficulty, ty mi došel náboje nebo něco. Mě jenom jediný, co mě naštvalo 2000, jako u 33, to, že si neměl na výběr. Jako na konci. To jako bylo zklamávající, protože já vždycky, když jsem se snažil, tak jsem se snažil všechno dělat vlastně pro ty Dark Ones, těmný, prostě. A co mě ještě napadlo, tak 2034, já fakt nevím, jestli 2033 si pamatuju jako lepší hru, protože 2034, nebo jako už jsem to hrál, takže to 2034 jako nebaví, protože je to samý. Ale prostě tam přijdeš do budovy na tom povrchu, že jo, přijdeš do budovy a tam leží shotgun. A leží tam shotgun, ty už shotgun máš, takže ho ani nepotřebuješ. Ale prostě říkáš si for the sake of it, prostě fuck it, já si ho vezmu. A sebereš ho a najednou začne cutscéna. A co se stane, když začne cutscéna v Metru Last Light, ty vole? Dostaneš jumpscare, kurva. Jasný jumpscare, kdyby do píči si to, kdyby prostě udělal normální to jako in-game, že prostě to vyhodíš, že jo, tu zbraň, co máš, vezmeš si tuhle a na tebe vyskočí nějaký kokot. Tak se lekneš, ale když vidím, že najednou mu prostě takhle půl hodiny natahuje ruku, vole, říkám, no tady je jasný jumpscare, ty vole. Tak mě to vůbec nevystraší. Hráli jste Half-Life 1? Ne, hrál jsem 2 a vůbec jsem to nebyl. Ale každopádně je to sranda, protože právě, ale v 33 si vzpomínáš. Počkej ještě, Lukáši, na 33, jestli si vzpomínáš na Librarian. Jo, ty byl hustý. Librarian. Jak musel vždycky dojít, protože mě vždycky odhalili. Přesně, ale tak to je úplně nejlepší, že jo, když jdeš okolo té zdi a najednou takhle po tobě hrábne ta ruka a tak je tam cutscene, ale prostě je to rovnou tam, že jo. No právě je to jako rychlý. Jak tě takhle omlátí o tu zeď, že jo. Je to rychlý, že nemůžeš si zareagovat, ale tady prostě on půl hodiny natahoval ruku pro ten a najednou vyskočil spoza stolu tam. Takže když půl hodiny na tebe čumíš na cutscénu, tak víš, že se něco stane. No, ale chceš něco říct ještě, Lukáš? Ne. No, tak asi jsme trochu odbočili od Witcha, já jsem jenom chtěl říct, že prostě úžasný kombat. Kvůli souloži. Jako, já jsem si spíš dělal srandu, jako vážně mi nevadí, že tam nejsou bubís, ale jako sere mě to, že tam nemáš prostor jakoby moc se bavit třeba s Triss nebo z Yennefer nebo tak. Je to spíš jako takový uděláš pro ně quest, ale jako moc tam není takový to jako sociální, jak to říct, prostě víš co, jako, že moc jako by se s něma nebavíš prostě jenom tak o životě, no prostě jako, jak byste byli spolu a takový ty věci, to mě zatím, možná to bude později, ale zatím mě to neto. Kombat je úžasný, až na to, že mě sere, že tam prostě skáčeš jak magor. V tomhle je dobrý Skyrim, že prostě když švihneš, tak švihneš. Ale on tady se musí otočit, vole, tady udělá kolečko, vole, tady najednou skočí, najednou změníš target, protože máš kontroler, vole. A když se na někoho lokneš, tak je to když máš kontroler, tak se nemůžeš na někoho loknout, což věřím, že na klávesnici taky to nepotřebuješ, ale když se lokneš na někoho a je jich tam víc než jeden, třeba když tam jsou drownři, tak oni jsou strašně rychlí, běhají kolem tebe pořád a skáčou na tebe. Takže když se lokneš na jednoho, tak nevidíš ty ostatní a oni prostě na tebe budou skákat a ty nemůžeš nikoho zabít, takže prostě musíš dělat takový ty jako AOIčka, že prostě sejmeš jednoho, ono to sejme jako 2 kolem třeba a nebo prostě uskakovat pořád, než najdeš ten správný okamžik. Takže nemůžeš lokovat vůbec, takže to není jako Dark Souls, takže je to něco jiného, ale prostě je to takový jakoby styl Dark Souls bych řekl, ale se strašně dlouhýma útokama. Já nevím proč, ale prostě on se točí pořád jak magor a jakoby docela mi to ubírá na tom, že prostě když chci někoho praštit, tak ho chci praštit teď a ne po 2 sekundách, než on se otočí s tím mečem. Zase je dobrý, že tam funguje dost responsivně to, když chceš uskočit, tak on prostě v půlce útoku uskočí a není to takový to, že ho musí dokončit a pak to uskočí, takže by těžko sejmulo. Takže to je dobrý. A zase mě třeba sere ten systém těch abilities, co tam máš, jak si můžeš tam dávat ty, jak si za každou schopnost dostaneš, za každý level dostaneš jednu ability point a můžeš to dát do čeho chceš. Akorát, že když to chceš třeba dát
do těch signů, do těch kouzel, jakoby, když to tak řekneš. A chceš prostě najednou ten oheň, co ti jde z ruky, víš co, že prostě to není takový ten oheň, taková ta vlna, jako tam máš takhle na začátku, ale máš to ten dlouhý oheň, co ti to postupně ubírá. Tak musíš prostě do toho stromu dát 6 levelů, než se to vůbec můžeš koupit. Což znamená, že každý ten igni sám o sobě, když udláš tu vlnu, tak to má asi 3, takže musíš najít ještě další 3 body do něčeho dát, takže to třeba dáš do Kvenu, což je ten štít, ale v tu chvíli si můžeš koupit to další igni, co teda chceš, ale máš zase na levelu 1 a tu vlnu máš na levelu 3 a máš otevřený jenom nějaký počet těch míst, do kterých můžeš dát ty schopnosti. Takže buď můžeš mít jenom igni na levelu 3, nebo můžeš mít igni na levelu 1, ale budeš mít to jako vlnu, teda jako ten dlouhej ten, já vím, že tě uspávám, no, to je hrozný. Já vím, no. Už za chvilku budeme muset jít spát už. A potom můžeš si vzít Kven, ty vole. Nebo si můžeš vzít Kven místo jednoho z toho. Takže prostě je těžký, jakoby, je ten strom takový trošku debilně vytvořený, že jako musíš strašně se nalevlit, aby si tam mohl dát to, co chceš. Ale jinak, jakoby, grafika je úžasná, příběh je fakt úžasný, všechny questy, ať side questy nebo hlavní questy jsou úžasný, jako... protože všichni mají do sebe něco, samozřejmě někde je třeba jenom nějaká píčovina, jako bych si to vnutala na pole, zabiješ na co přijde, ale jinak jsou jako dost propracovaný, ale vážně mě chytilo to lore, prostě tam je jakoby hodně o tom Witcherovi. Serovně Witch Hunterové, který všechny pálají, ty vole, všechny ty, to co nejsou lidi prostě. Já vlastně nedokážu pochopit. No prostě to jsou asi lidi prostě, že dokud něco nestratí, tak nevědějí, co měli. Takže prostě oni... Klasika. Zabijou všechny čarodějce. Jednorožce. Zabijou jednorožce, to nevím, jestli vůbec existuje v té hře. Teda můžeš tam spát na jednorožce, ale ten je vycpanej, takže... Všechny kouzelnice, všechny čarodějnice vymlátí všechny příšery, vole, vymlátí elfy, vymlátí trpaslíky. A pak jenom zjistí, že jsou to prostě lidi jak kurva my, kteří jsou všední, nudný, vole, nic nemají. A já prostě to nedokážu ustát, že prostě někdo zapálí, vole, něco, co je jakoby... co ho odlišuje od nás, tyhle, že prostě tam je něco zajímavého v tom světě konečně. Ale oni to asi nechápou prostě, protože oni to nechápou celé my, no. Tady milou z hladu prostě, jakože, chápeš, no. Tak se naje. To je ta závist, jakoby tady jsem chtěl vědět. Zrovna, si myslím. Ta lidská závist. Gothic 1. Gothic 1. Jo, to bylo dobrý RPGčko. Máš něco trolo, ty vole, a šipku do... Co trolo A, přijdu dopředu A, předkloní se. Gothicu taky no. Tak Gothicu 1 a Call of Duty 1. Já si myslím, že kdyby ten Witcher měl ten bojový systém z 2. Tak je to... Z té 1, ne? Když si se 2. Jako ta 1 je dobrá, no co? Já myslím, že 2 je dost podobná, tam taky on se strašně točí kolem dokola jak Magor a nikoho nepraští, když chceš. Ale ta 1 jo, to říkal, jo, ale 1 možných... No 1 máš na tom, 1 funguje na tom stopování ty hry. Že prostě mezi nikým to stopneš a přepínáš mezi zbraněma a přepínáš mezi bojovými stylema, jakoby silný styl, rychlej a hromadnej. No kdyby tam dali něco takového, myslím, nebo já nevím, prostě nějak to jako zaimplementovalo. Já si myslím, že kdyby tam dali styl z Shadow of Mordor, tak je to úplně ideální. Ty vole, fakt jako úžasná hra, to jsem říkal, je skřížit, vole, Shadow of Mordor, jeho kombat s lorem Witchera a možná kus Dishonored do toho. Třeba... Šmarja, to ne, vole. To jsem si chtěl zahrát. Dishonored jsem vůbec neplať, to je úplně cenil. Ale jako Shadow of Mordor, ten combat systém je hodně dobrý a když vždycky to zapnu jenom kvůli tomu, abych si zabil pár orků, protože to strašně uvolňuje. Uklidňující. Je to uklidňující, stejně jako když jsem hrál God of War, když jsem byl menší na PSPčku. Což taky strašně uklidňuje, protože taky prostě jenom mlátíš kolem, vole, těma vourskýma mečma na řetězech. Mečma. Já jsem si říkal v hlavě, kurva, jak se to skloňuje. No, už se spohnul. Teď se hejbeš, vidíš mě? Já furt nic.
Teď jo, dej, otevři hubu, udělej nějaký tyvet na hurá. Ježiš, hoj. On se nehejbe ani normálně, jak mám poznat, že se hejbe, ty. No, ale máte nějakou horší jako kvalitu, ale to je jedno. No to ty taky. No, takže se posrala Já kvalita. tady to natáčím tady tím banánem, ty vole. No, horší kvalitu než normálně jsem chtěl říct, takže máme nějaký technický problémy, ale snad to vyjde. Kde jsme byli? Řekl si, pustíme večera. Večera nepustíme, chtěl jsem říct, že přijdeme nějaký asi novější věci, co se teďka dějou. Což je třeba Fallout 4. Slyšel jsi, že bude Fallout 4? Slyšel a už jsem to i zapil. Jsi to zapil? Protože já jakožto, že jsem nebyl moc velký fanda Fallout 3. Já vám to můžu i ukázat. Že jako osobně mně se nejvíc líbila New Vegas. To můžu teďka vidět, protože já tam nevidím, ale myslím, že by mělo ale snad jo. že Každopádně, já si osobně, jako slyšel trailer pro Fallout 4, tak. Slyšel jsem to, ale není zatím vůbec známý, pokud vím termín. Termín je, myslím... Straňte mobil, prosím. Někomu někdo volá. Lukáš šel. Každopádně... Termín je, myslím, dokonce tenhle rok, nebo 2016. Na 2016, ale teď jakoby nic za... Jako termín určitě jako speciálně není. Nic zatím blízko. Každopádně... Ano. Ano, zjistil jsem, že říkáš často každopádně, ano. Pokračuj. Ano, každopádně ano. Hrozně se těším, protože to nebude jako Fallout 3, ale bude to spíš jako spíš ten New Vegas, který byl perfektní v každém směru. Ten mě bavil, Já jsem hrál jenom začátek, protože jsem měl asi kontroler a nešlo mi mířit a nevím, proč jsem to úplně zahodil, asi byla škola nebo něco takového, takže jsem se dostal na začátek. Teď si to zkus zahrát, jako příběh hodně dobrý. Mně se tam líbilo, že tam byl ten jako pravý survival, že jak jsi musel pít, že si musel hrát takový ty věci. Musel si pít, hrát to skoro úplně všechno. Ale to, co se mi líbí na Fallout 4, že je možný, že bude jak se to řekne česky, jako voice acted ten hlavní hrdina, jakože bude mít hlas prostě, že bude mít prostě charakter, že bude člověk, že to bude někdo, že to nebudeš prostě vžitej jakoby ty, protože přesně tohle to nesnáším na Falloutu a na Skyrimu, protože sice je hezký, že já můžu jít tam do toho světa, ale prostě nemá to žádný příběh potom. Mě zajímá ten příběh té hry a ne mě, ty vole, že já si projdu tady městem, vole, teda světem, co tady je postapokalyptický. To mě vůbec nerve. Mě zajímá, vole, mě zajímá ten osud těch lidí, co tam žijou. Nějaký příběh prostě toho, co se tam děje. A právě proto ty vole vůbec nikdy mě nezajímá, prostě máš rozhovor ty vole ve Fallout 3 nebo ve Skyrimu. Ale jediný co uděláš je, že prostě klikneš všechny odpovědi a odejdeš. A vůbec tě nezajímá, co vlastně říkal, když to odklikneš, vole, fuck you, vole, dostal. Mě ne, to já to vždycky jako poslouchal. To si myslím, jako zase mě tady to třeba... Já to taky poslouchal, ale nikdy mě to nenadchlo ničím. No protože tam není ten dialog. Protože prostě když mluví Geralt s někým a z někoho chce vymlátit odpovědi, tak to má prostě koule. Ale tady to ty koule nemá, protože ty nemluvíš a mluví jenom ten druhý. No právě. Jo, proto je prostě, třeba proto mě se hrozně líbí Mass Effect, a když ty ho nemáš rád. Tak... Já budu končit, by the way, musím. Jo, budem končit asi všichni, bohužel už. Budem, no. Ale každopádně ještě s tím Falloutem 4, tak pokud vím, tak ohlásili Fallout 4 a ohlásili ještě něco. Doom. 3 nebo 4, nevím. Myslím, že 4. To mě zase tak jako moc nerve. Nevím, ještě asi něco zajímavého, ale to už si nepamatuju. Jediné, co ještě je novýho, hlavního, tak asi Steam Refunds. Že když máš hru pod 2 hodiny koupenou, anebo do 14 dní, tak ji můžeš vrátit bez otázek, prostě ji vezmou a dostaneš zpátky peníze. Akorát, že jsem furt nepochopil, viděl jsem několik videí a oni pokaždý říkají 2 hours or 14 days a já prostě nevím, jestli to znamená, že když máš hru 13 dní a hrál si více jak 2 hodiny, tak jestli ji furt můžeš vrátit, nebo to vždycky musí být po 2 hodiny a po 14 dní. Nevím, jestli jedno vylučuje to druhý, anebo jestli to musí být obě dohromady, nebo jestli stačí jenom... To je zajímavý.
to jsem ještě furt nepochopil, takže jestli to někdo ví, tak ať mi to řekne, protože já furt nevím, jestli to platí dohromady. Tak to zkus. Jo, to já to zkusím, já nemám žádnou hru, no vlastně Ark. Jo, jsem chtěl říct, hrál jsem Ark rychle, jenom až budeme končit. Hrál jsem Ark, což je nový survival s dinosaurama, něco jako Rust. Je to kurva dobrý. Dinosaury, Lukáš. Je to kurva dobrý, ale dostat se na server je pain in the ass, ty vole, je to prostě nemožný. Já jsem fakt půl hodiny, když už jsem všechno zařídil, tak půl hodiny jsem se dostal na server. Když jsem se dostal na server, tak jsem zjistil, že když máš super low memory, nebo co, tam totiž můžeš nastavit tři možnosti, jak to zapnout, a když dáš super low memory, tak se to rychleji načte, nebo co. Tak když máš super low memory, tak nefunguje zvuk. Takže for the sake of recording, ty vole, abych mohl nahrávat, tak jsem to musel celý vypnout. Zapnout to znovu, vole, v tom vyšším. A to bylo zase tak 4 hodiny, než jsem se dostal do serveru. Což ještě bylo předtím, než jsem vůbec pochopil, jak ta hra funguje. Takže řekněme, než jsem se dostal vůbec do hry jedný, tak 3 hodiny, 2? Asi. Takže je to dobrá hra, asi pro někoho, kdo to chce hrát jako hardcore, protože casual asi to moc nejde, protože když odejdeš, tak jako spíš na zemi. Takže nemůžeš, takže kdekoliv může zabít. A kdokoliv tě může zabít. A takže to je pro někoho, kdo to hraje denně, a ne pro někoho, kdo to bude hrát jako já jednou za týden třeba. Asi, bych řekl. To je můj názor. A vím, že klidně odejdi Lukáši, já to jenom dokončím, co jsem chtěl říct, ale mám takovou hezkou příhodu z toho nahrávání. Když jste byli v pátek v té hospodě, tak jsem hrál, že jo. A prostě když se konečně dostanu k té části, kdy si začnu ochočovat dinosaura, protože můžeš se ochočit dinosaura a jezdit na něm potom. Říkám, holy shit, jdu si ochočit dinosaura. Přijdu k jednomu, zmlátím ho slingshotem, to on spadne do bezvědomí, dám mu narkoberries, který ho udrží v tom spánku, a dám mu jiný berries, abych ho jako ochočoval, tím jakoby se zvyšuje ten, že on to žere a můžeš se ochočit. A tak tam tak sedím a jenom prostě kolem mě proběhne, vole, asi 3-4 lidi, vole, na dinosaurech, vole, nějaký triceratopsy, myslím, měli. A říkám, holy shit, tyhle, teďka jestli mě tady najdou a budou mě chtít zabít, tak jsem naprosto v piči. Samozřejmě se tak stalo. A hnedka, jak mě uviděl, tak on mě začal střílet lukem, vole, a úplně, ne, vole, nech mě, víš co, já jsem to, nech mě vejít a stejně snažím ochočit dinosaura. A skočil jsem do vody, vole, začal jsem plavat pryč. A seděl jsem tam tak jako v rohu vzadu, čujem na to, jak mě tam mlátí nějaký dinosaura tam u toho mýho. Říkám, ty vole, oni ho teďka zabiju, já tady s ním seru už, ty vole, půl hodiny. A oni ho teďka zabijou, kurva. A říkám, fuck it, já tam jdu prostě, a vlez jsem tam, vole. Přišel jsem tam, ten dinosaur furt žije, oni už jsou jako kousek dál. Říkám, yes, ty vole, parádička. Tak jsem se tam sednul do rohu, byla jako noc, tak říkám, ok, aspoň moc neuviděj. Sednul jsem si do rohu, seděl jsem tam u toho dinosaura, jakoby napůl v něm, víš co, abych jako ještě nebyl moc vidět. A jenom tam tak sedím, říkám, ještě bych měl si nazbírat nějaký berries, abych to teda dodělal. Aby se mi nevstal v procesu. A co se nestane? Zvoní telefon. A kdo mi volá? Fanča, ty vole. Výborně. A já to prostě zvednu. A říkám, ahoj. Víš, kolik je hodin? A prostě, no, já tady to, jak je v té hospodě, já tady slem. A já úplně, jo, háva, asi volá, protože jsem měl být v té hospodě, no co říkám, já tam ale nejsem. Ona, jo, co se děje, víš co? A říkám, ty vole, já se tady snažím ochočit dinosaura, vole. Ty mi zavoláš, takže já mám jenom jednu ruku. Tady kolem mě chodí černoši, vole, co mě chtějí rozsekat. A já tady jenom takhle jednou rukou tady mám na té myši, nemůžu se hýbat. Nemůžete mluvit. Co? Jak vysvětlit dívce, že s ní nemůžete mluvit zrovna? Ano. Snažím se ochočit dinosaur. Prostě říkal jsem fuck it, vole. A takže já tam jednou rukou, vole, pak ještě přijdu ty černoši, říkám, no dobrý, jsem mrtvej. A ona jenom tam stojí a říká, jo, ale když tak jako v pohodě, můžeš si ji nazbírat berries, my tě nezabijem, víš co, jako v pohodě. Říkám, aha, super, ale hoši, já mám zrovna phone call, takže bohužel jako nemůžu to se hejbat. A takže tam s ní volám, víš co, a úplně takhle jako běhá ten taming a odbíhá ten unconsciousness, jakože to, kdy bude ještě pořád, kdy bude ještě v bezvědomí. A úplně fakt natěsno jsem ho ochočil, ty vole, fakt úplně natěsno. Protože jsem nemohl prostě jít pro žádný ty berries, protože mi volala, ale jako, jestli se koukáš, Fančo, děkuju, že jako zahřála mě to usedíčko, já jsi mi zavolala, tyjo, ale byl to fucking hardcore, když to jako nepochopíš, ale to byl hardcore. Myslím, že se nekouká. Jedno. Teda není mi to jedno, ale
To je asi všechno. A to je pro dnešek vše. To je pro dnešek vše, takže děkujeme za shlédnutí. Děkujeme za hodinu a půl. Like, ty subscribe, ne, keď sám to jsou sračky. Jo, to jsou sračky. To jsou sračky, tohle mi nedělám. Mrdejte, prostě jenom se na nás koukejte. Na čem to bude, jenom abych to viděl, já třeba vůbec nevím, na čem to streamujem, nebo jako. To nestreamujem, já to vidím normálně na ten, na náš kanál. A pak to dám na SoundCloud asi, takže dám do popisku videa dám asi odkaz na SoundCloud, kde se to dá stáhnout jako jenom hlasy. Můžete slyšet naše hlasy, ale nevidíte naše úžasné, krásné tvářičky. Takže jestli s tím dokážete žít, jako, takže... Dobře. A nyní vás bude čekat úžasná hudba, kterou mu ještě pošlu. OK. Tak, naschle. Tak naschle, no.